Zhruba tak od 4 let, kdy jsem se ke krajnímu zděšení celé rodiny naučil číst knížky, se ze mě tak nějak doživotně stal odborník na prince. Měl jsem rád prince velké, střední i malé. Prince hluboce sklíčené a nešťastné a přirozeně i prince šťastné. Princezny jsem měl samo sebou rád také, ale z výsledků mé badatelské činnosti jasně vyplývalo, že ty obvykle moc často nechodí po poušti s legrační šavličkou u pasu, ani nestojí na mohutném piedestalu vysoko nad spícím městem, tak co potom s nimi. A tak se můj zájem nakonec soustředil na prince 2. Na malého prince, hrdého majitele růže, šavličky a 3 mrňavých sopek a na šťastného prince, jehož puklé srdce bylo dle Oscara Wilda osobně přeneseno k Bohu. Když jsem byl asi tak ve věku malého prince, stačilo mi o něm jenom číst. Ale když jsem dospěl do věku jeho kolegy šťastného prince, zachvátila mne touha cestovat. Pamatuji si, že jsem takhle jednou četl poetický doslov k Wildovým pohádkám, kde stálo, že klesl vyčerpán nemocí a chudobou do prostého hrobu s vápenou půdou v Baňo. A také tam stálo, že byl později přenesen do Paříže, kde mu Jacob Epstein postavil pomník ve tvaru okřídlené sfingy s postavami nádhery, pýchy a slávy. Tehdy jsem také hned věděl, že musím to místo najít a osobně prošetřit, jak u něj dámy pýcha, nádhera a sláva patrně ve dne v noci vartují a lehonce tak děsí návštěvníky hřbitova. Když jsem přišel do města Mus poprvé, postával jsem u Oscara snad 2 hodiny. Kolem proudily davy lidí a nesčetné množství dívek zanechávalo na kamenném podstavci